Každodenní používání kosmetiky, například sprchové gely, jak moc tyto produkty ovlivňují náš mikrobiom nebo i střevní mikrobiom? Tak dnes už existuje celá řada odborných a skutečně velmi kvalitních vědeckých studií, které poukazují na to, že kosmetika kožní mikrobiom ovlivňuje. Je to logické, protože ta kosmetika se dostává na pokožku a na pokožce máme bakterie a ty reagují na celou řadu těch látek v těchto kosmetických přípravcích. Samozřejmě záleží, jakou kosmetiku používáte. Když máte kosmetiku, která je na přírodní bázi s minimem konzervantů, tak ten efekt může být i benefiční a může skutečně působit blahodárně na kožní mikrobiom. Ale taková ta klasická chemická kosmetika, tak ta velmi často náš kožní mikrobiom ovlivňuje negativně. A velmi zajímavé je i to, že část těchto látek z té chemické kosmetiky se může vstřebávat do těla a vstřebává a ovlivňuje a negativně ovlivňuje i střevní mikrobiom. Každodenní používání make-upu rozhodně kožnímu mikrobiomu nepřispívá a o to víc bychom právě měli dbát o péči o kožní a střevní mikrobiom, protože tyto dva mikrobiomy jsou velmi úzce propojené. Jak by měla vypadat moje ideální snídaně, pokud chci co nejlépe nakrmit můj střevní mikrobiom? Tak samozřejmě každý jsme trošku jiný a každý máme trošku jiné preference a ten náš střevní mikrobiom trošku křičí a volá nakrm nás tímto nebo tímto. Ale já bych vám doporučil, pokud můžete, tak začínat ráno nějakou fermentovanou potravinou, ideálně nějaký jogurt, kefír, popřípadě alternativa mléčných produktů. A rozhodně, pokud chcete pečovat do svojí pokožku, tak bych ještě předtím začal právě Niadermem Probio, protože pokud chceme, aby se bakterie dostaly skutečně v co nejlepší kondici do našeho střeva a mohly zde fungovat a pracovat, tak je ideálně by prošli tím žaludkem v té době, kdy je prázdný. To znamená ideálně před snídaní 10-15 minut, kdy je ta pasáž poměrně rychlá a ta efektivita toho rozjezdu, toho nástupu účinku je pak výrazně zvýšena. My už jsme tady zmiňovali, že probiotika jsou vhodná pro všechny, kteří chtějí dbát o svoje zdraví i nějakým způsobem svoji krásu, ale komu obzvlášť byste doporučil Niaderm Probio, nějaké extrémnější případy nebo problematika? Tak jak už vychází z názvu produktu Niaderm, tak primárně jsme ten produkt koncipovali skutečně pro lidi, kteří mají problémy s pokožkou, ať už je to atopická dermatitida, ekzémy, záněty na kůži, psoriáza, lupénka, běžné onemocnění, aknózní pleť. Tam, pokud chceme bojovat proti akné, musíme začít ve střevě. A logicky, protože máme kmeny, které jsou testované i na snižování nežádoucích účinků antibiotické terapie, tak samozřejmě i lidem, kteří prodělávají nebo prodělali antibiotickou léčbu. A v neposlední řadě je doporučený pro lidi, kteří žijí tím dnešním moderním hektickým způsobem života, nestravují se správně, jejich jídelníčku je pravidelně průmyslově zpracovaná strava, tak v tomto případě bych skutečně Niaderm doporučil, protože, jak už jsem řekl, je primárně na pokožku, ale celkově slouží k regeneraci střevního mikrobiomu. My jsme schválně zvolili kmen Lactobacillus rhamnosus, který má ten rodný list a má velmi dobré a kvalitní studie. A ty studie jasně poukazují například na obnovu střevní mikrobioty po antibiotické léčbě. Ale já bych se neomezoval pouze na antibiotika a obnovu střevní mikrobioty po užívání antibiotik. Řada z nás, nebo řada lidí jednou za čas užívá léky na tišení bolesti, jo? Nebo jak jste právě říkala, používala se různá antivirotika a tak dál. Proběhl tady covid. Všechny tyto léky negativně působí na náš střevní mikrobiom, negativně působí na játra a my můžeme právě pomocí kmenů, které jsou obsažené v Niadermu, působit nebo obnovit ten střevní mikrobiom a do určité míry přispět i k určité detoxifikaci našeho těla od těchto léků. My máme většinou spojený detox s užíváním nějakých zelených potravin, což je samozřejmě dobře, ale pokud ten náš střevní mikrobiom nepodpoříme právě těmi bakteriemi, které tu detoxifikaci ještě urychlují a zefektivňují, tak si to tělo a to střevo nikdy úplně nevyčistíme. Jo? Je to vždycky kombinace jak stravy, tak i těch probiotických bakterií.
Představte si, že máme ve střevě kilogram bakterií. Ty bakterie produkují celou řadu odpadních toxických látek, ale my probiotiky můžeme tu kompozici v těch našich útrobách skutečně měnit a měnit v tom dobrém slova smyslu. To znamená snížit tu zátěž, tu toxickou zátěž zevnitř. Údajně existují bakterie věčného mládí, tak které bakterie to jsou? Povězte nám něco o nich. Tak bez nadsázky se jedná o bifidobakterie. Jsou to bakterie, které tvoří 90% celého mikrobiomu u malého dítěte, u kojence. A naopak u starších lidí jejich počet a množství klesá a u seniorů velmi často nejsou vůbec detekovatelné. A také víme to, že tyto bakterie skutečně korespondují s tím, jak vypadáme, jak se cítíme, jestli se cítíme na 20 roků nebo na 60. Je to Lactobacillus rhamnosus GG. Ta bakterie bez nadsázky je takovým zlatým grálem mezi všemi probiotiky. Je prozkoumaná, otestovaná celou řadou studií, velmi dobře charakterizovaná. A my už dneska 100% a spolehlivě víme, že působí skutečně tím nejlepším způsobem, tím nejlepším efektem na regeneraci střevního mikrobiomu, na regulaci imunitního systému, na stav naší pokožky a celou řadu fyziologických procesů v našem těle. A z čeho ji můžeme získat? Jak ji do toho těla můžeme doplnit? Tak Lactobacillus rhamnosus GG, ten v klasických fermentovaných produktech rozhodně nezískáte. Je to bakterie, která je původem skutečně lidská, bakterie, která má průkazně celou řadu probiotických parametrů a vy můžete například získat právě v produktu Niaden Probio, kdy ji používáme v té unikátní formě biofilmu. Výborně. Lactobacillus rhamnosus GG, ten v klasických fermentovaných produktech rozhodně nezískáte. Je to bakterie, která je původem skutečně lidská, bakterie, která má průkazně celou řadu probiotických parametrů a vy ji můžete například získat právě v produktu Niaden Probio, kdy ji používáme v té unikátní formě biofilmu. Výborně. Bakterie, jak už jsem říkal, jsou takové chemické továrny a jak kožní, tak střevní mikrobiom skutečně do značné míry ovlivňuje to, jak voníme nebo nevoníme. Bakterie produkují celou řadu aromatických látek a nejsou to jen bakterie na kůži, jsou to i bakterie samozřejmě ve střevě. A tyto látky na kůži, samozřejmě, když jsou to bakterie na kůži, tak se uvolňují do okolního prostředí okamžitě. Aromatické látky, které vznikají ve střevě, procházejí krví, dostávají se do pokožky a také mohou vlastně sublimovat z pokožky. Takže oba dva typy mikrobiomu, jak kožní, tak střevní, zodpovídá docela zásadně za to, jestli někomu voníme nebo nevoníme. Děkuji za tu otázku, je fakt na místě. Nádherná celá řada studií, skutečně spousta, které poukazují na to, že podávání probiotik můžete příznivě ovlivnit to, jak jsme cítit, jak voníme. Takže péče o střevní mikrobiom je jeden z těch základů o to, když budeme pečovat o naše aroma. Takže v podstatě probiotika nám můžou i pomoci v tom najít si nového partnera. Doslova do písmene, ano.